Všichni chtějí ukrást koštišku. Něco ti řeknu. Pokud chceš ochránit magický artefakt, a tím myslím fakt dobře ochránit, tak na to budeš potřebovat špičkový nůž. Já tě poslouchám. Vykuchátor je jeden z nejlepších, ne-li ten úplně nejlepší z taktických nožů dneska na trhu. Řeč je o nerezové 440 vystřelováku a no, to snad není ani možné. Za tuhle cenu to má i rukojeť z parohu. Přesně tak, je to Parok. A za tuhle cenu? Teda to nemůžete myslet vážně. Tady asi došlo k nějakému omylu, že ano? Nyní vy doma asi vím, co si říkáte. Myslíte si, že to nemůže být jelení paroch, že je to levnější roh z jednorožce, ale mám tady certifikaci a řeknu vám, že je to vážně pravda. To je neuvěřitelné. Je to neuvěřitelné, přesně tak. To je takový obchod, že už ani nemám slov. Viděli jste někdy jelení roh za tuhle cenu? Ne, mám dojem, že nikdy v životě. 11.01.18.16 je číslo této položky. Hele, na takovou nabídku musím dát časové omezení. 2 minuty. Můžete mi odpočítat 2 minuty, prosím? Jo, nejvýš 2. Potom už bude těžko k dostání. Těžko, taky bych se dost divil, kdyby jo. Byl bych v šoku. Vím, že linky jsou přetížené, ale zkoušejte to, přátelé, jestli chcete opravdu výjimečný nůž na to, abyste rozsekali vaše blízké ve spánku. Chtěl mě zabít, on mě hustý, to je jelení paroch.